Naklepané řízky, vole. Tak, už máme dostřílené. Teďko jsem se rozhodl, když jako je vedro, se budu teda okoupat ještě před tréninkem a trochu se schladit. Samozřejmě, než jsem sobec, nepůjdu tam sám, že? Nenechám psa chudáka v takovém vedru, tak pojede se mnou, složíme jej trošku. Lara, kde jsi? No, šikulka. Tak. Takže potom uvidíte nějaké záběry, jak se koupe můj pejsek. Tyjo, střílení, masakr úplně hrozný. Tyjo, tak nás dokopala brokovnice. Ještě nám tam dali potom nějaké silné náboje, kde jakože hrozně kopali. Parťákovi to vyletělo z ruky. Ale jako dobrý, jako bylo úplně tyjo, sranda, strašně super zážitek a určitě si to rád zopakuju znova. Nestojí to za stolik peněz, takže si budu chodit třeba pravidelně, je to úplně perfektní odreagování. A když máte kvalitní pistol, tak se prostě i na ten terč míří mnohem líp, než když jdete ke kolotočářům střílet ze vzduchovky, kde se netrefíte ani z půl metru do té špilky. Takže to je jako takový super poznatek. No a potom odpoledne trénink. Strong, keep moving.
the darkness blind us. Carry on, we'll be the ones that pull the stars down to us. Stay strong, keep moving, can't let the darkness blind us. Carry on, we'll be the ones that pull the stars down to us. The voice that's screaming, stop! Look what we've started.
akorát jedu na masáže, jezdím se většinou jednou týdně masírovat. Z důvodu toho, že mám hrozně stuhlé nohy a záda, tak se jezdím masírovat. Vždycky si udělám takovou drsnější masáž nohou ze předu, ze zadu i z boku a ty záda jsou takové jako už trošku lepší, ale jsou bolestivé hrozně ty nohy. Každopádně teď, jak jsem si na to udělal trošku času, začal jsem na ty masáže chodit, tak můžu říct, že to poznám i na tréninku, v regeneraci a všude. Je to prostě znát, kdy ty svaly jsou takhle uvolněné, tak ta regenerace je trochu lepší. Takže kdo může, tak určitě na masáže choďte, protože si myslím, že mě to taky dost posunulo. Nebo aspoň tomu, jak nějakým způsobem věřím, že mě to posunulo. Takže i kdyby to bylo placebo a nefungovalo to jakože pro to tělo, tak prostě ta moje hlava o tom je přesvědčená, že to funguje. A tak to prostě dělám. No, tak uvidíte potom, jak to zhruba vypadá, jenom v takových pár sestřihách, co přesně mi tam dělá. U těch nohou třeba, tam jako hrozně šílený, když mi tam mlátí tenisákem do toho, se skoro chču bolestí. A jinak je to docela příjemná masáž, třeba ty záda, to už je potom taková pohoda, kdy do toho tak hezky zaspávám. A je taky příjemný relax, že je to takové nucené vypnutí, kdy pořád něco dělám, tak tady mám prostě 2 hodiny, kdy se nemůžu z toho lehátka pohnout a vyloženě odpočívám a relaxu, což je super, takže jedem a ať jsem tam včas a nečeká tam na mě. Vydrž, už to červená. Už taky nemůžu být v klidu.